cestou z Havaje. Jako ten článek, i kdybys tam psala, já nevím o čem, tak prostě napsaný cestou z Havaje. My jsme měli šílený turbulence a já jsem prostě začala pocitovat ten stres. Jsem sevřel hrudník a říkám, to je jako zajímavý. A tak jsem začala prostě pozorovat, co se mi hodí hlavou, že jakákoliv fyzická reakce je vždycky důsledek myšlenky. A ta myšlenka je v rozporu s realitou a je stresová. Takže jsem prostě začala pozorovat, co se mi hodí hlavou a viděla jsem tam prostě neuvěřitelné obrazy různých katastrofických filmů, jak padají letadla a co mi kdo kdy řekl o katastrofách letadla a viděla jsem Titanic a viděla jsem se už v tom Pacifiku, jak tam umrzám, jak to letadlo spadne a to všechno se mi honilo hlavou. A já mám dvě možnosti, buď těm obrazům, co se mi honí hlavou, uvěřím a vezmu je jako reálný, anebo jim neuvěřím. A to neuvěření samozřejmě nemůžu si říct, no tak jim nebudu věřit, to nejde, nebo aspoň mně to nejde. Já prostě položím ty otázky a vidím, že to není realita. Já sedím v tom letadle a všechno je v pohodě. Jo, prostě sice to jako houpe, ale já jsem naživu. To znamená, moje mysl promítá nějakou neexistující budoucnost, která se nejspíš nikdy nestane a z toho mám strach. A to způsobuje prostě tu emoci. A je dobrý vidět, že všechny ty obrazy nepocházejí ode mě. To je všechno něco, co jsem někdy nazbírala, ale se mnou, s tou mojí podstatou, to nemá vůbec nic společného. A takhle, to je třeba extrémní příklad, na kterým se to dobře jakoby představuje, ale my takhle v těch obrazech myslíme celý den. A veškeré negativní věci prostě vidíme obrazy. A buď jsou z minulosti, anebo jsou z budoucnosti. Takže jestli budete mít někdy možnost, prostě až ucítíte znovu stres, nebo naštvání, nebo smutek, cokoliv, tak se podívejte, jaký obrazy to způsobujou a zkuste se podívat na to, jestli jsou reální. A oni hrozně často vypadají, že jsou reální. Prostě naše ego nám bude to tvrdit, že to jsou ty pravdivé obrazy. A proto je super mít ty otázky, kterými se na to ještě zeptáte, jestli to fakt tak je nebo ne. Mě osobně na The Work fascinuje právě tohleto a to je to, co já nejradši dělám, že prostě ty lidi učím si klást otázky. To dělám na svých workshopech, učím je vyplňovat pracovní list a dobře klást ty otázky jak sobě samotným, tak ostatním lidem, aby každý den, protože stres pociťujeme každý den nebo prostě nepříjemné emoce, aby si mohli prostě tyhle ty otázky kdykoliv klást a tím si sami pomohli. Protože ty otázky jsou hrozně jednoduchý a to magično není v těch otázkách. Prostě to kouzlo, ta moudrost je v nás, ve všech. A ty otázky prostě jenom narazí na tu moudrost a probudí. A znovu a znovu. A prostě ta moudrost ve vás roste a vy prostě měníte ten svůj život. To je tak, jak to funguje. A tady tohle mi přijde super, že to je jedna z těch technik, které jsou hodně jednoduchý a dají se používat jako kdekoliv. A ono to je víc než technika, jo? Že všechno je víc. Ale jak je to prostě, vlastně takhle ono to vypadá na začátku ty otázky jako technika a ono se vám to dostane do toho podvědomí a vlastně já už si ty otázky kladu mnohem míň a míň, protože mě to už spíná jinak. Já už v těch situacích si je nemusím klást. Já nevím prostě, co se mi v tom mozku děje, ale já jednám jinak, moje reakce jsou jiný. Mnohem méně strachu, mnohem víc riskuju, proto taky prostě žiju. A jako prostě ze dne na den plánuju, nebo teda neplánuju, a tak, jak jsem dřív plánovala. Ale je to jiný. Prostě už nemusím si na to klást ty otázky. Už třeba, když jsem letěla do Kalifornie, tak jsem si říkala, no nemůžu tam letět, protože to školení prostě něco stojí a nemám peníze. Že? To je prostě to pro mě, že já nemám peníze. A už se tím nezaobírám, už prostě se podívám na ten účet a dneska tam ty peníze mám, tak to zaplatím. A to, co bude za 2 měsíce, nevím. Ale prostě to neřeším. A to mi umožňuje, já jsem vlastně prodala všechno, co jsem měla a tak dále. A začala jsem šetřit na věcech. Jo.
já třeba teďka, jak tady sedím, já jsem úplně jiná osoba. Já jsem prostě dřív, já nevím, Zuzka by to mohla říct, a zároveň jsem stejná, ale Zuzka mě zná strašně dlouho. A vím, že Zuzka prostě, když studovala v Olomouci před pár lety, tak se mě ptala, že jsem byla v Německu a mi říkala, prostě přijď se tam podívat. A já jsem říkala, hele, to je tak daleko, prostě jako z Německa a ještě z toho Liberce a jak tam mám dojet. A Zuzka mi říká, no v Liberci sedneš na vlak nebo v Praze a prostě za chvíli tam seš. A já jsem říkala, že jsi zbláznila, já jako vlakem nepojedu. To není pro mě. A bylo to tak, já jsem tak cítila, jak nikdy nespala v postelu v pokoji s dalšíma 7-8 lidma a dneska se tomu směju. A je to fajn.